Okej, písnička bude. Pojď dělat taninky. Na místa, na místa. Hrnky s trubličkama, možná s mušičkama, co si řekneš sama, všechno tě chci dát. Kulcí, žáby, raci, taniny. Na traktaci. Jak dělat taniny? Máma obeselce v pole tancovat. Víš, co já mám, dobrej známostí. Semníci kapři, přijmou tě jak bratři, raz a dva a dvacet. No ano, tak je taniny. Taniny, ty chceš brr? Teda, to byla hezká písnička.